Jak z tvého pohledu vypadá centrum Prahy? Jako ve, večer většinou, že? Tam je asi už vyšší, vyšší kriminalita. No, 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 už to není takový, jaký to bejvávalo, jako se to pamatujeme někteří, ale díky samozřejmě za prvé jednou kolegovi, který šlápl do problematiky drog, tak se to razantně vyčistilo. Samozřejmě ten boje je strašně dlouhý, takže ještě to bude chvilku trvat, ale už bych řekl, že ze 100%, tak na ulici zůstalo 20%, bych řekl, jak já to vidím. Uh, takže tím bych mu jako samozřejmě poděkoval za jeho odbornou práci a taky byl za to vyznamenaný. Ale jinak celkově to centrum. Kvůli te... čemu nej nejčastěji vyjíždíte prostě? Co jsou nejčastější vlastně Ať už tak, přestupky nebo nějaké přestupky. Prostě tak jsou, jsou, přestupky v dopravě, to je nejvíc úplně, že je to centrum, že tady všichni jedou zásoba, všichni jedou prostě něco vyřizovat, tak to je to špatné parkování. A pak následně jsou to ty bezdomovci a pak samozřejmě nějaké ty potičky, a to je pátek, sobota, noční, no čtvrtek už taky začíná být. No. A rušení nočního klidu, to je, to je takový problém, který prostě nikdo nikdy v životě nevyřeší. A a ruku na srdce musíme se s tím prostě srovnat. Kdyby si měl říct za těch 19 let nějakou nejnebezpečnější situaci, ve které jsi se ocit? Hmm, běhal jsem dokonce do hořícího baráku, kde jsem vytahoval ženskou. a to pak bylo, jsem... že jste byli na místě první? Dřív no, na no, no. a pak jsem za to byl malé potrestaný. Z jakého důvodu? Z důvodu toho, že jestli si pamatujete na 500, tak bývala ta bývalá tiskárna, takový obrovský mm -hmm. barák. Tak, tak tam, by, tam bývali to by, to byli, vždycky, byli, no. No, tak tam bývali bezdomovci, že jo, tohle. A teďka tam, to jsem byl na tom celopraském útvaru, tak tam hořelo, my jsme tam přijeli jako první, v první nebo v druhém patře jsme slyšeli nějaký křik, tak jsme tam samozřejmě vběhli. Na místě, já jsem měl zaplou i kameru na sobě, takže na místě nebyli hasiči, s parťákem jsme tam vběhli, vytáhli jsme holku nějakého kluka. Když vytahu tu holku z toho baráku, tak přijížděli zrovna hasiči. I na tom videu to šlo krásně, jak přijíždějí. A nakonec mě z vrchu kárali za to, proč jsem neuposlechl rady nebo příkazu hasičů, nezůstal jsem na místě, aby oni mohli dělat svoji práci. Říkám, ale oni na místě nebyli a hlavně prostě hoří barák a bylo tam ohrožení života a zdraví, to je pro mě přednější, než čekat na hasičovu víru, kdy přijedou, že jo? nikdy nevíš, co se stane po cestě a je to vůbec nezajímalo. No. Říkám, je to jedno, jsem zachránil život a já nepotřebuji, abyste mě tady pláceli po zádech, no. Ale jako, co jsem zažil třeba, a to bylo, to bylo i dokonce i v soukromí, jo? kdy jsem v létě šel venčit svého psa a měl jsem jenom to bylo docela vtipný, měl jsem tílko, šortky a, a, papuče a klíče v ruce. A procházím kolem paneláku a ze sedmího nebo zpátého patra, teď nevím, e, jsem slyšel strašnou hádku. A chlaveřoval, já tě zabiju, a už to mám plný zuby. A slyším tam dítě, nech maminku, tatínku, prosím, prosím, hrozný řev. Takže jsem volal policii a oni nikde. A já to nějaký divný. A teďka z dalšího patra paní na mě volala, prosím vás, nejsou tady někde ty policajti, to už se nedá vydržet. A, furt, se, a ty jsem slyšel řinčení skla a tak. Takže já říkám, puste mě do baráku, já tam jdu. A teď jsem šel s tím svým psem, že má bulteriéra. A teď jsem vyletím patrem nahoru a sousedka při otevřený dveře a kouká, co se děje. A já říkám, prosím vás, můžete mi ho podržet, dá si mi vodítko. A mě... <laughs> Takže ona jenom vytáhla tu ruku a takhle držela to vodítko s <laughs> tím bulteriérem. No a já jsem zaklepal, zaklepal na ty dveře, já jsem neměl moc já jsem neměl nic, já jsem jenom klíče v ruce a, hmm. a prostě jako jsem byl, že bylo léto. Chlápek otevřel dveře a co otravuješ? A já říkám, co se tady děje, a on se ti do toho. Já říkám, já jsem od policie a on tak to dokáže. Říkám, hle, mně stačí, že se slovně prokážu. To, je pro, to, to tak je, že se slovně prokážete. Hmm. Pak samozřejmě dodatečně se musíte pro, prokázat i průkazem. A on říká, a to může říct každý, a začal zavírat dveře. No já jsem do těch dveří kopl, to dostal samozřejmě počuní po těch dveřích, že jo. Vlezl jsem dovnitř, on po mně skočil, já jsem po něm skočil, jsme se tam porovali, tak jsem ho spacifikoval a zároveň jsem viděl ženskou ležet na zemi rozseklou ruku a úplně otevřenou. A v pokoji dvě malí děti, kteří tam brečely. A teď já jsem mu dal páku, že jsem prostě na něm klečel a ruce měl prostě, takže jsem měl ruku volnou, že jsem volal městskou policii. Tam je to dlouho, mě to připadalo, že to je strašně dlouho, jo? protože prostě to bylo, prostě chlapce mě bránil, já jsem se ho snažil nohama prostě nějak držet, aby měl volný ruce a mohl telefonovat. Teďka jsem těm dětem řekl, tak přikrejte maminku, protože ona měla roztrhaný šaty, už měla prsa tak jsem tak ní přikrejte, nějak jako na tu ruku nešahajte, protože měla fakt jako otevřenou tu ruku. A teďka první bylo, já jsem se pak musel omluvit, zvedl to operační a já jsem ho seřval, říkám, debile, prostě to tak dlouho nebereš. A říkám, potřebuji okamžitě hlídku, mám tady zákrok, jsem v civilu, prostě mám tady muže a to. A najednou slyším schodby paní, chyťte si toho psa, chyjte si toho psa. A ona, to není můj pes. A teďka policejti, stádní policejti hmm. policajti vlastně podél, té stěny takhle šli, aby <laughs> kolem toho mýho psa. A říkám, čau, já jsem kolega, prosím tě, pomožte jí, jo, já ho mám spacifikovaný, ho v pohodě, ty tam přijeli i městská, takže všechno to bylo dobrý, tak to mě pak jako ředitel volal, jako děkoval mi za, za zákrok, hmm. a že jsem se vůbec do toho pustil a já říkám, já prostě takovej jsem, mě to já nedokážu otočit hlavu na druhou stranu. Prostě já jsem viděl prostě taky tři, čtyři frajeři, kteří prostě měli to. Já jsem do toho prostě šel. Mě to jedno. Pak mi, vždycky mi každá přítelkyně mi říkala, ty debile, ty jednou narazíš, to by jenom tak zbijou. No. A já říkám, ale já to nedokážu. Prostě. Já, bych, já bych se nemohl podívat do zrcadla. Jako. Protože jednoho dne se to může stát mně a já budu potřebovat pomoc. A bude takový idiot, jako jsem byl já, že jsem otočil hlavu na druhou stranu a co? Jako co nadělat. No, prostě vybral jsem si tohle povolání, to mi zarostlo tak do kůže, že prostě teďka, když půjdu od vás a něco uvidím, tak prostě do toho půjdu. Že? <laughs>